Takže máme tady krásnou novou hru, kde musíme přejít přes silnici s tou tornádovou kočkou. Já, pánové, doufám, že se nám to podaří. Mezi tím, pánové, můžete dát like, napsat komentář a dát subscribe nebo odběr a jdeme na to. Ready, go a jdeme. Jdeme. Už jsme u silnice na přechodu. Zatím auta jezdí, teď už jdeme, stojíme, už jsme už kousíček, jdeme, ne, či ne, auto, další auto, zprava i zleva, čekáme, stále čekáme, jdeme, už je další kus, teď musíme čekat dál, jede auto, ne, zpátky, auto, další auto, kousíček jdeme, ne, auto, bohužel, nemůžeme přejít, doufám, že to ale zvládnem, auto, další auta jezdí, moc aut jezdí, dámy a pánové, moc aut, jdeme, zpátky, teď musíme čekat, jdeme, bacha, yes, máme to úspěšně za sebou, čekáme, auto jede, další auto, jdeme, už jsme byli blízko, nevadí, druhý pokus, ready, go, bacha, dáme si celkem 3 pokusy, to je druhý pokus, bacha, musíme čekat, stále musíme čekat, jdeme, třetí pokus, do třetího dobrého a špatného, ale do dobrého, jdeme na to. Třetí pokus. Čekáme, stále čekáme.